1. Tak, děti, vítáme vás na našem dnešním představení. Hezky si sedněte a už začínáme. Dva. Je, to bylo krásný. Opravdu. Já jsem se bál, že se budeš nudit. Myslel jsem, že jazz nemáš ráda. No, ze začátku jsem se trochu nudila, ale pak se mi to strašně líbilo. Tři. Takže vážení, protože začíná pršet, musíme se dneska večer přestěhovat do kavárny. Ale přesto věříme, že si dnešní večer hezky užijete a film se vám bude líbit. Čtyři. Hej, dáš si ještě pivo? Už ne, jdu si tamhle pod pódium zatancovat. Jdeš taky? Pět. Hele, podívej se na to Galilo. Ta má velký oči. Mami, můžu jí dát banán? Ne, zvířata v zoo se nesmí krmit. To se nedělá.